Vývoj nových technologií ve společnosti DAF začíná otázkou. Jak můžeme pomoci našim zákazníkům snížit provozní náklady a maximalizovat jejich zisk z každého kilometru? Odpověď se zdá být jednoduchá. Dalším snížením spotřeby paliva, prodloužením servisních intervalů, zvýšením dostupnosti vozidla a samozřejmě také dosažením co nejnižšího vlivu na životní prostředí. Aby bylo těchto cílů dosaženo, musíme pečlivě prověřit každý díl, každou součást vozidla. Například osvětlení vozidla. DAF byl prvním výrobcem nákladních vozidel, který využil v hlavních světlometech LED technologii. LED technologie přináší značné výhody v mnoha oblastech. Snižuje spotřebu elektrické energie a provozní náklady. Pro řidiče znamená vyšší bezpečnost a pohodlí. Při přímém srovnání jasně vyniká rozdíl ve světelné intenzitě. V porovnání s halogenovým světlometem je svítivost LED světlometů vyšší. Jejich paprsek je mnohem širší a až o 15% delší. Rozdíl v subjektivním vnímání LED světla je ve srovnání se světlem z jiných zdrojů ještě výraznější. Technologie LED je také velmi úsporná. LED světlomety spotřebují pouze 21 W, tedy o 49 W méně než halogenové žárovky. Světelné zdroje s technologií LED jsou velmi trvanlivé a odolné vůči nárazům a vibracím. Jejich životnost je prakticky neomezená. Výměny žárovek jsou minulostí. To znamená, že odpadají zbytečná zdržení a výdaje, což dále snižuje celkové provozní náklady.